Ahoj, dnes si uděláme jasno ve všech základních anglických časech. Nazvěme si je tenses T1, časy T1 a vyjadřujeme s nimi všechny obecné běžné věty. Jak se tvoří? Máme například sloveso work, pracovat. Řekneme si work. Přítomný čas je stejný jako sloveso. I work, já pracuji. Řekneme si I work. A všechny další výrazy si řekneme společně. Minulý čas se tvoří pomocí koncovky ed. Takže například I worked, pracoval jsem. Budoucí čas se tvoří pomocí will. I will work, já budu pracovat. A poslední časová rovina, kterou potřebujeme, je podmiňovací způsob. Bych. To se tvoří pomocí would. I would work, pracoval bych. Shrnutí. I work, pracuji. He, she, it works, on, ona, ono pracuje. To je třetí osoba, dáváme s, ale to teď necháme. I worked, pracoval jsem. I will work, budu pracovat. A I would work, pracoval bych. Příklady. Live je bydlet. I live in Prague, bydlím v Praze, obyčejná věta, nic zvláštního. Cook, vařit, minulý čas. I cooked the lunch, uvařila jsem oběd. Help, pomoci. I will help you, pomůžu ti, budoucí čas. A buy, kupovat. I would buy the phone, koupil bych si ten telefon, podmiňovací způsob, would. K tomu patří otázky a zápory. Otázky a zápory se angličtině tvoří zvláštním způsobem u těchto časů. Naučíme se je jednoduše a přehledně. Takže I work, já pracuji. Otázka se tvoří pomocí do. Řekneme do you work, pracuješ. A zápor je I don't work, nepracuji. Dáme pomocné slovíčko don't. I don't work. U třetí osoby se přidává koncovka s. He works, on pracuje. Stejně tak she a it. Otázka does he work, pracuje, on. A zápor he doesn't work, on nepracuje. Všimneme si, že zápor se vždycky tvoří podobně, jako se tvoří otázka. Minulý čas tvoříme pomocí ed. I worked, pracoval jsem. Už známe? A minulý čas je did. Did you work, pracoval jsi. Zápor I didn't work, nepracoval jsem. Budoucí čas se tvoří will. I will work, budu pracovat. Otázka. Will you work, budeš pracovat? A zápor I won't work, nebudu pracovat. A poslední would. I would work, pracoval bych. Otázka. Would you work, pracoval bys? Zápor I wouldn't work, nepracoval bych. Shrnutí. I work, pracuji. Do you work, pracuješ. I don't work, nepracuji. He, she, it works, on, ona pracuje. Does he work, pracuje, on. He doesn't work, on nepracuje. I worked, pracoval jsem. Otázka. Did you work, pracoval jsi. I didn't work, nepracoval jsem. I will work, budu pracovat. Will you work, budeš pracovat. I won't work, nebudu pracovat. I would work, pracoval bych. Would you work, pracoval bys. I wouldn't work, nepracoval bych. Done, hotovo.